jsme polnohospodářskom družstve v Železovce. Ano. Jsme Jurajem a Bartošem. A jsme tady v osmém ječmení odrůda Vintma. A ty si říkal, že i když teda na podzim dostal fungicid, že teda do jara se zdraví moc nedožil. Ne. A že jsou tady 4 miliony klíčivých semen. A já mám s těmhle odrůdama tohohle ječmene poměrně dlouhý zkušenosti. On je teda hodně nevyrovnaný. Jsou to vysoce odnožový odrůdy, kde se dají najít takovýhle slabonký rostlinky. Já vemu ty dvě krajní, nebo to odhodím. A tohle opravdu... To jsou asi, či to je jedna? Jo, to je jedna kytka. Tady vidíš tu bázi kolem dokole. Jo, takže když to vemu, tady jsou 3 silný stébla. Tady je 15. Tady jich je 15, no, takže jako v podstatě... Letra pikálu. Jako máme dobrou zkušenost speciálně do odrůdy, jako je Vintmalt, Malvinta, silná auxinová aplikace co nejdřív. On ten porost se vyrovná trošku taky, protože ty slabí využijou tady ten prostor. Ten modus, alebo teda něco podobné tam píchnu k tomu. No, jako počkat teda, až bude těch plus 7 stupňů Celsia, což už tady už myslím, teraz, že by mohlo být. A... Prevčerom bol, alebo včera, bol no. Posledný mrazový deň, asi no, tak nie. No, jsme tady na jižním Slovensku, kde je teplo. No a v podstatě s tím, já nevím, litrem C-čka, nebo 30 litrem C-čka, bych sem dal litra pikálu. To C-čko srovná tady ty slabší a ten pikál opravdu. Nedával bych se teďko moc dusík. Kolik je to teďko dusíku? Hovorím, je tu 160 kg, to znamená, že to je okolo 40 kg v čistých živinách cez dasu. Mm. A potom močovina sa dávala rozpustená 25 kg na hektár, ale v tekutej forme, rozpustenej forme. No, tak to teda je dobře vyživený. Na tu hustotu. Tady nemá vůbec smysl počítat, kolik je tady stébel. Sem se musí narvat silný auxin. A jako potom možná ještě, až se to bude dokracovat etefonem, tak ještě litr aktivátoru k tomu, jako jo. Protože já myslím, že to zůstane přehuštěný. Tady bude vysoko přes 1000 stébel. Ale jako tyhle ty vysoce odnoživý ječmeny se velice, oni dobře reagují. A oni se ať už je to Vintmalt, to už je hodně. Jsme tady na pěkném Vydrholci, na kopci, už na maďarském signálu. A jsme v odrůdě Pannonia, výsevek 29.9. Osi od Čech, asi, že jo. Tohle ne? Tam na ty druhé straně. To jo. Ještě volili, je jo. To presev. A... Je to výsevek něco kolem 3,5 milionu a samozřejmě je to odrůda, která patří na takovýhle suchý kopce s mizernou půdou. A je tady 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4 silnice, to je určitě. Takže to je, řekněme... 3,5 x 4. No, je to... 1200. 1215. Tady ta Pannonia umí, když chce udělat vysoce produktivní klas, ale ona strašně rychle půjde, že to je raná odrůda, vlastně s boričkem nejranější na to. Tak ona půjde hrozně rychle nahoru. A tyhle ty slabí ona ještě bude i ztrácet, jako jo. Takže já bych se tady nějak nebál,
Je to suchomilná kytka. No tak je to nemocná holka. Zase už. Ona je vždycky. A už byla fungicidně ošetřená. Na podzim jeseň, dostala. No. A znovu tam. No tak panonie je potřeba s tím počítat. Je tady její ohromná výhoda je práce s dusíkem. Na mizerný půdě na 140 kg dusíku udělá klidně 6 tun kvalitní potravy. To je úžasná vlastnost této druhy. Že se lze využívat ty mizerný půdy. Takže já bych tady teď počkal, s C-čkem bych sem dal močovinu, klidně nějakých 50% močoviny a 30 litrů C-čka, s tím, že až se bude krátit modusem, tak bych sem dal půl litru aplikálu. Jo, jsme tady zhruba na trojnásobku a ona je to suchomilná kytka, ona nebude moc pouštět, takže ona když se tady pustí z těch 15 cent nebo 12 cent, když se pustí 400 stébel, tak to bude až něco veme sucho a bude to na 700 stébel, to ona usnese. No. Dobrý, a jinak samozřejmě potom v tom suchu tady nahoře 3D zmáčedlo. Jo. 3D mám. Ale myslím si, že tady je čas. Tady ostatní. Ale až s tím začínat až s prvním fungicidem. A fungicid, tady tu fázi by si ještě neriešil. To bude mocná. Já bych šel, až to bude krácený a ta výška porostu někde těch 15 cm, tak bych sem dal prostě silný fungicid. Buď nějaký mix, já nevím. Mám mix připravený. Strop. A nebo kdyby chtěl si zjednodušit život, tak třeba kapalo. Jsme tady v Řepce, v odrůdě Astrid. To je spasené. Jasně, a jsme tady v lokalitě, která velice, velice silně podléhá tlaku zvěře. Já to takhle jenom zkusím pořezat. Podíváme se samozřejmě. Krásný kořen, opravdu musím říct, že teda úplně suprovej. A na podzim tady bylo max, tady byl tak litr boru jenom, že jo? 3 litry boru. 3. A stejně teda, jako jí to tady po tvoře chybí. 3. Tak to je první hřebka, kde jsem v 3 litrech boru a jí to málo. No, ale jako je to pole, kde se dělá už víc let. Jo, protože tam, kde se vracíme s tou řepkou, tak ano, přece jenom asi po 3-4 rokoch tam odnášíme v tom posypu ten bor. A jinak samozřejmě tohle to je cesta, jak být úspěšný tam, kde je ta zvěř, udělat silný kytky na podzim. Jako ta kytka je dobrá. Seba tu byla, věš, kdy? 12.8. 12.8. 12.8. To je super, no. Já teďko teda bych doporučil, až sem půjdeš, teda litra půl boru určitě. Ještě. Protože to máš. No a potom znova litra půl. Jo? Jarní 3 litry. Jo? Protože ten deficit tady je. Poláci na některých intenzivních těch chodějí, těch 7 litrů boru. Jo? Už doteraz jsem dal 3. No, no, tak to bude 7 litrů, no. To odpovídá opravdu. A já ale kam se dopracujeme potom, co se týká tohto? Ne, ona to vrací, ale jako Astrid, já jsem na ní tady na Slovensku slyšel poměrně chválu. Nevýnosná odrůda. A jako i tady, kde bude pod tlakem, tak já si myslím, že si s tím dokáže poradit. Já předpokládám, že to bude něco podobného rohanu, že protože to, co mi říkal tady kolega, co tady pracuje pro Svaz pěstitelů Lenin, myslím, že hovořil o Astrid, že to nevypadá jako ten porost a pak, že dá. A to by mohlo být tím, že má vysokou HTS-ku ve finále. Takže bojovat o tu HTS-ku v podstatě. No určitě, protože jako ta hustota porostu je tady úplně ideální. Tady nějaký 25 kytek místa má jenom, řekněme, 17, ale jako to je všechno optimální hustota porostu. A
podíváme se ještě, ty kořeny jsou dobrý, že jdou dolů. To je určitě jako velice, velice výhodný. Zkusit si nějakou větší tady. A my jsme se podívali. Je tady život, jsou tam žížany, což je dobře. Poraná vola. Tady, já jsem to urval teda, jo, takže... Ano. Takže tam jako ona šla dolů. Já se přiznám, že se mi docela líbí. Jak je tady sucho potom v průběhu hlavní vegetace? Je to ročníková záležitost. Jo, jo, jo. Takže, ale, takže... ale vegetačné, teda ročné zrážky, povedám na úrovni, je samý. Taky je tady malinký deficit. Jo, je to vidět, že možná, že to je odrodová vlastnost, že je prostě nenažraná na ten pohled. Ale jinak ty kořeny jsou slušný. Já bych se teď podal třeba půl litru půl humu, ale potom, kdyby byly přísušky, tak já bych sem hlavně v té hlavní vegetaci šel s litrem stimulu, aby, že on pracuje ještě s kořenama, pracuje s dusíkem a až do finále podrží vodu v rostlině. Jo, takže... To je stimul. Kedy? Když to bude pokolena někdy. Uh-huh. A dusík jsem šel teďko už veškerý. Ano, to je závěr, ano. V podstatě 180 dusíka je tu. 180 dusíka. Ano. Takže a tím to je finito. Ještě nějaký přes list močovině bude. Ano. Ano. No, takže momentálně je tu 180 dusíka. No a jako je to zdraví, jinak je vysokotlak FOMy, takže přece jenom krátit preventivně s ohledem na FOMu. Carix Orius kombinácia tu už byla. Jo. Už jsem ji udával. Takže to už je vlastně už je to zakrásně. Už je to, ano. No. Tak. Stojíme v máku, to je odrůda Budha, že jo, nebo jiná? Ne, Morvin se to volá. Morvin, jo. Morvin. To ještě neznám teda. Je ozimný, Budha je jarná verzia. Jo, jasně. To je, Morvin je ozimná verzia. Já když jsem si říkám vysokomorfinovej mák. Ano. Takže, já mám teďko už, teda jsem si vzal rukavice, protože je to včera stříkaný kombinací Kalista a Laudisu. Laudis Staran. Se Staranem, se Staranem. Laudis Staran. Ten mák je pěkný, ale je to řekněme pořád stejná klasika. Mák má ve finále velkou kořenovou soustavu, ale dělá ji pomalu. To znamená, že k máku bychom se měli chovat jako ke slabému porostu řepky. Jo, až do výše 160 kg dusíku zvedá nahoru výnos velice intenzivně. Nad 160 kg dusíku už jako tolik ne. A to jsou pokusy Pavla Cihláře. Jako, jo. A samozřejmě pomáhat s kořenama. Jo, razantně pomáhat s kořenama. Do tohohle bych dal, teď pro boha, jo, protože včera, když tu byl herbicid, no, tak minimálně 10 dnů, protože bychom tady zregenerovali všechny plevele, to známe, to umíme. Takže za nějakých těch 10 dnů bych sem dal litr full humu, 5% močoviny, radši víc ne, on je trošku citlivější, nějaký mix mikroprvků. Já jsem myslel, že to zdamujem. Zvykol som dám, keď je už dlhšie obdobie sucha, že ten film tam je dobrý na tých listoch a som zvykol dávať tých 100 litrov alebo 150 litrov dámu čistého. No, bych sa bál, no, ale ako zítra má pršet. Musí to mať ten prirodzený film na listoch, aby sa tak to niečo dalo robiť. Ja budu to mluviť, nebudu, aby som dal ledek, dobře. Áno, no. Ledek je tam už, vidíš, ja 2 metre. No, ja viem, no. A nerozložený. No, tak, anebo udělat třeba nějaký, já nevím, 20% dám třeba, toho bych se nebál. Jako, no. Takže full hum? A full hum určitě za těch 10 hum s nějakou močovinou a mikroprvka to uvítá určitě. A až bude mít
chaloupě zahrnutý vázenkilový tetrán, tak litr stimulu. Litr stimulu. A výborný tetrán je na začátku hrůstá, což už možná bude už s tím fungovat. Ano, používám karambol.